Nazdar, pocen, kam jdeš, sedni si a koukej, protože to další díl Top Talk. Dneska máme velice zvláštního speciálního hosta. Je jím europoslanec Luděk Niedermayer. Dobrý den. Dobrý. Nevím, jestli znáte náš pořad, ale na začátku vždycky taháme takový kompromitující informace na naše hosty. Tak na to vás zkuste. Na vás to bylo, ale přiznám se, docela složitý. Ale Wikipedie o vás říká, že jste se narodil v Brně. To je asi největší kompro, co jsme vůbec sehnali. To není žádné kompro. Já jsem docela hrdý Brňák, i když vlastně velkou část profesního života trávím v Praze, respektive bydlím kousek za Prahou, ale Brno je úžasné místo, omlouvám se Pražákům. Vy jste absolvoval obor teoretické kybernetika, je to tak? Studoval se to asi ještě za minulého režimu. Co si pod tím máme představit? To jste programovali robota Karla nebo něco na tenhle způsob? To naštěstí ne, já jsem zůstal v té větvi, která se nezabývala programováním, ale ještě něčím jako mnohem teoretičtějším. A robot Karel, no, já si vzpomínám spíš takový ty velký diskety a ty počítače vyrobené v JZD Slušovice. To byl ten začátek a vlastně, když tady padlo minulý režim, se byl poslední ročník, který regulárně dělal státnice z marxismu-leninismu, což byl adrenalinový zážitek, teda zejména pro nás jako odborné matematiky. Doslechl jsem se o vás, že máte velice rád Star Warsy, filmy. Jaký je nejlepší díl a proč? Člověk si vždycky pamatuje ten poslední, a protože se synem to projíždíme jako většinou od začátku do konce, tak postupně, tak těžko volit. Jako krásná je ta saga, krásný je ten příběh. Příběh dobrá, zlá, co mě teda fascinuje, jsou ty opravdu staré díly, to znamená 4, 5, 6, které se vyrábějí v době, kdy jsme neměli nejmenší ponětí o počítačových tricích. Přejdeme trošku k politice. V TOP 09, jako ve straně, jste poměrně krátce, tuším listopad 2017 nebo konec toho roku. Proč zrovna TOP 09? Tak to už to rozhodnutí, že ke komu inklinuju, to vše vznikalo jako velmi dlouho a vlastně, když jsem šel do evropských voleb na kandidátce TOP 09, jasno nevnímal, takže prostě to je nějaká kandidátka, já chci do Evropského parlamentu, tak jdu na nějakou kandidátku, která mě tam dá, ne, já jsem to bral jako, že kandiduji za TOP 09, kandiduji za její hodnoty, jsem Evropan, jako říká Karel Schwarzenberg myslím si, že od té doby stále víc vidím, jak je důležité, aby tady existoval politický subjekt, který reprezentuje opravdu tyhle hodnoty. Jakkoliv jsme viděli, že preference TOP 09 nerostou, tak ten význam tady těchto hodnot v té společnosti podle mě jako hrozně roste. Rád plavete. Jak se vám ale daří proplouvat evropskou legislativu? Teďka především jsem byl ráno plavat, jestli v tom bazénu je to těžší než v té legislativě. Vždycky, když v tom bazénu nejsem, tak je to velmi tristní. Teda ten začátek jako v tom Evropském parlamentu a mám pocit, že to není úplně dramaticky odlišné od toho českého, se člověk musí rozhodnout, na co se soustředí a to se snaží dělat pořádně. A v těch ostatních věcech spoléhat na kolegy, kterým věří, kteří to za něho ohlídají. Čili to je jako jedna jako bych řekl, z těch základních věcí. V vaší oblasti je ekonomie. Teď se politici, média, různí komentátoři předhánějí ve výrocích tom, jak je ekonomika naše současná tady v České republice ve velice dobré kondici. Jak na to nahlížíte vy jako bývalý viceguvernér České národní banky? Je dobrý vidět ten nadhled nad tou českou ekonomikou minimálně na úroveň té evropské ekonomiky a té světové ekonomiky. To je docela užitečný tady tohle, protože velká část toho dnešního úspěchu je samozřejmě založena na tom, že naše firmy jsou konkurenceschopné. A to už tak je a bylo spoustu let. Ale to, co nám samozřejmě pomáhá, je dobrá kondice evropské ekonomiky. To stojí za tím, že se nám opravdu teďka daří a já jsem tomu hrozně rád. Ale platí to, co tedy, myslím si, že teďka to platí velmi silně, ale ono to platilo i během těch 20 let docela často, že té naší ekonomice se nedaří pro to, co ta vláda dělá, ale i přesto, že ta vláda dělá, co dělá. A říkám, není to specificky, myslím si, že teďka je to výraznější, než bylo zvykem za těch posledních 20 let, ale tahle věta určitě platí. Či ta naše prosperita nestojí na hodných ministrech, kteří rozdávají miliardy, ale stojí na tom, že ty firmy jsou konkurenceschopné. Ale zpátky k té evropské úrovni, na které působíte především. Pokud jde o Evropskou unii,
takovou, jakou ji známe dnes? Je něco, co byste na ní změnil, případně co? Strašně moc věcí bych změnil, opravdu. Každý z nás by jako změnil na Evropské unii něco, ale je dobrý si uvědomit, že takhle složitý spolek, které vlastně členské země po druhé světové válce začali tvořit, nikdy nebude přesně takový, jako chci já. Nikdy nebude přesně takový, jaký chcete vy. Nebude takový, jaký si přeje průměrný Čech, pokud někdo takový existuje. Nebude ani takový, jako si přeje Němec, nebo Švéd, nebo Portugalec, nebo Ital. Bude to vždycky nějaký kompromis. Já vám děkuju za velice milé posezení a povídání, ale ještě úplně neskončíme, protože my máme takovou závěrečnou rubriku, kdy vám položím vždycky dvě rychlé otázky a vy si jednu z nich vyberete, takový křížový výslech trošku. Takže můžeme? Si vyberu otázky a musím říct asi i odpověď, co? Takhle, já vám dám ze dvou možností a vy si jednu z nich vyberete. Jo? Takže Donald Trump nebo Donald Tusk? Donald Tusk. Jedi nebo Sith? Jedi. Benzín nebo elektřina? Elektřina. NATO nebo Vyšegrád? NATO. Jobs nebo Musk? To je hodně těžká volba. Asi Musk. A euro nebo Bitcoin? Euro. Tak jo, tak já vám děkuju za vaše pohotové odpovědi. Loučím se s vámi a loučím se taky s vámi, diváci. Děkujeme, že jste se na nás dívali a zachovejte nám svou přízeň. Ahoj. Naschledanou.